obětavého pro člověka. V tu chvíli jsem cítil vděčnost a nebyl jsem ji nějak schopný vůbec vyjádřit. Jenom jsem si prostě kleknul a v tichu jsem si říkal, že je super vůbec, že jsem tady mohl být. Tam možná jsou ty ostatky těch chlapů, který přišli k Ježíškovi, nějakému miminku v tom chlévě. Teď si úplně představuji, jak měli to zlato, jako byli vyšňořený, že úplně prostě výborný kingové z těch svých království. A teď opravdu prostě ten chlív, teď tam smrdí, teď tam ten vůl a osel a prostě nějaká ženská s chlapem a mají tam miminko a oni v těch svých robách padnou na zem a prostě se pokloní. Říkám si, jestli já bych toho byla třeba schopná, kdyby mi někdo řekl tamhle jako mesiáš, který vykoupí svět, tak bych si asi řekla, že padli na hlavu nebo prostě něco takového. Ale prostě oni jako ne a řídili se tím, co jim vnuknul Duch svatý a čemu opravdu museli naprosto a stoprocentně věřit. Tak takovou víru bych chtěla mít taky. Ein ganz normaler Mensch in einer unnormalen Zeit. Er hatte den Mut, Nein zu sagen. Einmal schrieb er, alles Große beginnt mit dem Kleinen. Unser christliches Leben beginnt mit dem christlichen Alltag. Svatí Eucharistii slavíme ve společenství s nimi. Ve společenství s tímto obrovským zástupem hledačů Boha, poutníků před Boží tvář, kteří už došli. Tak celý tohle setkání a ta jeho příprava byla pro nás, pro náš vztah s Prokopem, zátěžová zkouška. Samozřejmě přišlo něco jako taková krize, pár hádek a nepříjemností. To máme trošku zkoušený, že u nás, aspoň u nás dvou, to k tomu trošku patří. Jeden večer takhle jsem si na něm tak jako různě vylejvala tu únavu a ty všechny jako starosti, co jsem měla. A on místo toho, aby se prostě naštval, na což by měl právo, a nebo mi to nějak prostě jakoby odplatil, nebo mi řekl, jako co děláš, co blbneš, tak on prostě mě vzal a objal mě. A to bylo přesně to, co jsem potřebovala a v podstatě v tu chvíli to bylo to nejlepší, co mohl udělat. Taky to zabralo. Poco fa ho lasciato il Santo Padre e gli ho detto che venivo qui a salutarvi e lui mi ha detto di portarvi la sua benedizione. Že jsem dal přednost službě druhým a nespěchal za tebou, můj králi. Žíznil jsem a dal si mi pít. Byl jsem na cestách a ujal ses mne. Byl jsem nahý a oblékl si mě. Amen. Pravím ti, cokoliv jsi učinil jednomu z těchto mých nepatrných bratří, mně jsi učinil. To poselství, který jsme chtěli vlastně předat celým tím programem, je, že čtvrtým králem může být a je úplně každý z nás. Čtvrtý král by pro nás měl být podle mě v tomhle tom vzorem. V tom, že on se snažil pomáhat všem. Podle mě tím čtvrtým králem může být kdokoliv z nás. Všichni, kdo chtějí jít za Kristem a řídit se jeho slovy a dělat prostě úplně obyčejné věci s láskou, s tou vírou, jako to dělal Kristus.
liebe Jugendliche, auf unserem Pilgerweg mit den geheimnisvollen Weisen aus dem Orient sind wir jetzt an der Stelle angelangt, die uns Matthäus in seinem Evangelium so beschreibt. Und sie gingen in das Haus, über dem der Stern stehen geblieben war, und sahen das Kind und Maria, seine Mutter. Da fielen sie nieder und beteten es an. They had to change their ideas about power, about God and about men. And in so doing, they also had to change themselves. Now they have to learn to give themselves. No lesser gift would be sufficient for this king. Musí se stávat lidmi pravdy, spravedlnosti, dobroty, odpuštění a milosrdenství. Nebudou se už ptát, k čemu mi tohle může být. Nejbrž budou se ptát, jak já mohu sloužit Boží přítomnosti ve světě. Musí se učit ztrácet svůj život a tak jej znovu nalézt. Liebe Freunde, das ist nicht eine weit entfernte, lang vergangene Geschichte, das ist Gegenwart. Probudili jsme se asi v 8, když na nás z repráků zahučeli pozdravy ve všech možných jazycích. Já jsem si sem přitáhl dost velký pytel všech různých pochybností a všeho možného, co mě tíží. A přinesl jsem ho sem proto, abych ho vysypal. Já se toho vlastně tím zbavím a Ježíš to ode mě přijme jako, dá se říct, jako dar. Myslím, že jsem dostal tady nějakou takovou jakousi mapu, podle který se chci teď dát, až přijedu domů třeba. Já jsem jako ráda za to, že jsem sem nakonec přijela a našla tu cestu, kterou se teďka chci vydat. I když vím, že to bude těžký, bude to stát ještě možná i hodně bolesti, slzost a i modliteb, ale věřím, že to je to správný. Aiutati, cari amici, gli uomini a scoprire la vera stella che ci indica la strada, Gesù Cristo. E cerchiamo noi stessi di conoscerlo sempre meglio per poter in modo convincente guidare anche gli altri verso di Lui. Wir dürfen zum Beispiel die alten Menschen nicht ihrer Einsamkeit überlassen, an den Leiden nicht vorbeigehen. Wenn wir von Christus her denken und leben, dann gehen uns die Augen auf. Cítila jsem z toho osobitost jeho a samozřejmě si na ní budeme muset všichni asi zvykat, ale líbilo se mi to. Je to něco jiného, ale je to moc dobře, že je to něco jiného. Zaujalo mě, když říkal, že mládeži věří. Teda to byl pro mě silný okamžik, když vlastně vyslovil důvěru tomu milionu lidí, který tam byl. Není žádný troškař v nárocích na mládež. A je to super, že taková usedlá a konzervativní hlava církve najednou jde a prostě řekne, jako vy jste ty, který mají změnit svět. A to je prostě bomba. Nejvíc vděčný jsem za všechny těžkosti, za všechny utrapí, které toto setkání mělo. Vděčný proto, že jsme je mohli překonat a že nás to mohlo posílit. To, co já jsem přinesl pro Krista jako dar, byl asi celý můj život, byly všechny mé myšlenky, všechny lidi, které nosím v srdci a zvláště moje budoucnost. A toto jsem mu předložil, nebo jsem si uvědomil právě večer v sobotu při vigílii, když jsem klečel před nejsvětější svátostí spolu s papežem. Asi opravdu nejhlubší zážitek tak bylo právě to, že jsme vůbec došli dneska zpátky
protože to bylo opravdu ta pouť, ta cesta, kdy člověk nevěděl, co bude za půl hodiny, za hodinu, nevěděl, kde je, co bude. Tak to opravdu to bylo to putování a vlastně vyvrcholení pro mě celého setkání byla vlastně ta pouť, závěrečná pouť zpátky v fulzovkách domů. Proč vzdávají se králové zlatých paláců? Proč dávají se králové na pouť za hvězdou? Proč klaní se dítěti králové v nuzné stáji? Když se jich zeptáš, zpívá.